Jaroslav Navrátil, kapitán prostějovského týmu, tak po 10 letech to na titul tentokrát nevyšlo, tak jaké panují po finálové sérii pocity? Tak určitě jsme prohráli, takže pocity dobrý nejsou, ale na druhé straně musím pogratulovat soupeři, který dneska měl sportovní štěstí, byl lepší, viděli jsme krásný tenis a myslím si, že ten můj tým pro to udělal úplně všechno a já jim chci jenom poděkovat a lepší dneska zvítězil. Kde se ta finálová série podle vás lámala? Tak lámala se určitě v zápase Kukuškina, kde jsme viděli opravdu perfektní tenis a kde to bylo o jednou o dvou míčích, kdy vyhrál americký tenista Moch. A druhý nejdůležitější zápas byla dámská čtyřhra, kde vlastně holky prohrály 11-9 v super tiebreaku. Takže tyhle dva zápasy nám utekly, prohrávali jsme 3-4 a museli jsme vyhrát oba dva derby, co se nám nepodařilo. Berete to jako motivaci zase do dalších sezon ukázat, že ten prostějovský tým je opět nejlepší? Nevím, jestli to vidím jako motivaci, my spíš asi po těchto 10 letech, ještě se musím domluvit s panem Černoškem, budeme asi cestou, že dáme šanci mladým. Uvidíme, jak to bude vypadat, ale myslím, že 10 titulů je dost a taky musí dostat šanci mladí a ne cizí hráči. Co jste třeba dneska mohli udělat podle vás líp, aby ten titul nakonec Prostějově zůstal? Vidíte tam něco takového? Já takového dneska nic nevidím, protože všichni tam nechali úplně všechno a rozhodlo sportovní štěstí a lepší výkon soupeře.